A já jsem nechtěl přijít pozdě, no. Ale jste povinen podrobit se výkonu šetření, zda nejste pod vlivem alkoholu! Nejsem. Jak to, že nejste povinen? Já totiž nejsem pod vlivem toho, alkoholu. Tak proč jste se nepodrobil? Ale když já bych se podrobil klidně... Proč jste ignoroval disciplinární řád? Teď říkám, já jsem nechtěl přijít pozdě, no.